for the victory lap, though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should suffer, come, what for? Train in the trees, please walk my sycamore. Tak samozřejmě jdeme do každého zápasu vyhrát. Víme, že v tom posledním utkání to byl z naší strany takový mdlej výkon a všichni víme, že to musíme napravit. A další věc je, že se loučí Milan Baroš a chceme i tímto jakoby, takovouto rozlučkou jakoby, se rozloučit s tím, že prostě podáme dobrý výkon a uvidíme, na co to bude stačit. Tak samozřejmě bylo to pro nás takové zklamání, protože jsme čekali, že ten výkon bude o 100% lepší. Byli jsme takový málo průbojný, málo odvážný. V poslední třetině hřiště vlastně jsme si nevytvořili pořádnou šanci. Možná, že jsme kombinovali ve středu pole, ale vlastně tím nikoho nepřehrajete. Na druhou stranu musíme říct, že ten soupeř nás předčil v rychlosti, v nasazení a samozřejmě i v té přímočarosti. Tak jak jsem říkal, my jdeme do každého zápasu vyhrát, samozřejmě musí to být podstatně lepší o 100%, ať už to je v odvaze, a je to jedno, jestli to je Plzeň, nebo to je Liberec, z naší strany tam musí být vidět touha po vítězství. Takže pro karty nám chybí smola a samozřejmě máme tam ještě nějaké takové bolístky, které rozhodnou těsně před zápasem, jestli nastoupíme nebo nenastoupíme. Je to důležitý utkání, protože vlastně když my vyhrajeme a Jablonec prohraje, tak pořád ještě máme šanci se porovat o Evropu a my uděláme v tomhle zápase všechno pro to, aby jsme ho zvládli a vyhráli jsme. Tak Barry oznámil konec kariéry a my bychom chtěli, aby ta jeho rozlučka s fotbalem měla důstojnou tečku. Tak Viktorka pod trenérem Gulou šlapé a dlouho bojovali vlastně o titul, který už ztratili, ale myslím si, že hrajou výborný fotbal a ten zápas vlastně, který se proti ním hráli 3 týdny zpátky, jak se nám moc nepovedlo a my prostě chceme to napravit a chceme podat určitě lepší výkon. Tak já i Prochy jsme s Číšou hráli a vlastně teď v tomhle týmu odešel a je to hodně čerstvý a strašně nás to zasáhlo a chtěli bychom vyjádřit upřímnou soustrast jeho rodině a přátelům a samozřejmě uvidíme nějaký bývalý spoluhráče z Plzně a samozřejmě na ně trošku zapomínáme, možná po zápase, protože při zápase samozřejmě na to nebude čas, ale určitě nás to hrozně mrzí, že odešel, byl to super kluk.